ten čekínský kopec. Jde to vidět, či? Mám malé koně noukami tady. Jo. Máme to zlehka. Tady má to asi půjde. Jo, to mě baví. Hustý, tady žijel, co? Dobrý, tak to jo, to mě baví tohle. Protože asi toho tady je víc. Wow, pec. Tady dívej, toto. Něco. Kašlu na to. Našel rajkrosek, no. Kolo lepší.